Zdravím příznivce železnice i všechny ostatní, já jsem Honza A já jsem Pospa. a my vás vítáme u 8. dílu z naší série z hry Open Transport Tycoon Deluxe. Od minule jsme tady trošku upravili tu trať přes Třanovice a Myslejovice, teďka už nám to funguje, jak vidíte máme 24 milionů a prostě jsme to přepracovali, máme tady ty staré koleje a jinak by to mělo být celkem podobný. V Třanovicích máme místo trolejbusů jenom autobusy, takže trolejbusy budeme muset potom dát někde jinde. No a dneska začneme tím, že tady v Ústí nad Labem uděláme to západní nádraží, protože tady chceme přidávat ještě posilový vlaky, které budou jezdit tady z Ústí až někam do Martiněvsi, protože tady je těch cestujících fakt strašně moc a ty stávající vlaky to nestíhají. No a potom budeme pokračovat tím, že Pospa tady na té lince přidá nějaký vlaky, protože těch vlaků konkrétně tady na celé té trase je strašně málo, takže to prostě nestíhají. Tak, já už tady začnu se stavbou, musíme to tady tak nějak obět a dvě koleje se tady určitě nevezou. Budu se snažit to dělat tak nějak celkem úsporně, protože nemůžeme si tady dovolit dělat hodně políček v moři, protože to stojí strašný peníze. Tady to, ten jeden bod na zvednutí, když si tady podržíme CTRL, tak to nefunguje, sakra. Takže právě vyplýtval 2 miliony, takže jo? Jsem právě vyplýtval 2 miliony. Dobrý. No každopádně hru už můžu odpauznout, teď už se ti to tam nerozroste, když jsi to dodělal. Protože tak. U ostatních prvků to funguje tak, že když držíte CTRL a chcete to postavit, tak vám to napíše, kolik to stojí. Což bohužel tady nejde. Jak dlouhý perony tady chceme mít? Je hezký, že jsi to zjistil, já nevím, kolik tam narveš, pětkovej by se tam mohl vejít, ne? Já myslím, že klidně i sedmičkový by šli. Jo, tak tam dej sedmičkovej, jestli se vejde. A dáme tam hned dva? Protože tady ten provoz bude asi velký. My tady totiž chceme udělat ještě zastávku. No tak jo. Já tady dám dva. A potom tady někde až úplně na tom poloostrově, tak bude nějaký hlavový nádraží. Ano, ano, přesně tak. Tak a tady to uděláme třeba, no, je to teda docela daleko od Ústí, ale ono se tam časem rozroste, takže to můžeme udělat třeba takhle. Tak a ještě tady samozřejmě doděláme koleje, tady z té zastávky už to bude dvoukolejný do toho hlavového nádraží. No a tady to nádraží se bude jmenovat Ústí nad Labem Západ, jak už jsme říkali, protože samozřejmě to má imitovat to reálný Ústí nad Labem. Tak a jaký jsou tam ještě zastávky v Ústí? Teď mi nějak po nic nenapadá. No, nevím, podle čeho bychom tam narvali Střekov třeba. Nebo samozřejmě potom Sever. Sever. A tady by to mohl být Sever, ale... Tady by to mohl být Sever, no. Vždyť to je na Severu, proč by ne? Je to na Severu. Tak to můžeš přejmenovat. Dobře. Tady ještě dodělám návěstidla. A potom už to nechám zase na tobě. Takže Sever a Západ. Tak a jako první věc, kterou já udělám, protože jak už vám Honza na začátku řekl, tak budeme trochu rozšiřovat vlaky, tak první než posílíme tu stávající linku, tak asi klidně můžeme dát novou linku sem, která teda bude jezdit ze Západu a bude jezdit přes celou tu elektrifikovanou část až do Martiněvsi. Tak jsme to chtěli, že jo? Pamatuju si to dobře? Přesně tak. Takže to bude asi začátek, to znamená, že si tady otevřeme depo v Martiněvsi. A mně by se tak jako líbilo, hned když to tam Honza začal stavět, tak mně by se strašně líbilo, kdyby tam jezdil nějaký žabák. Oni jsou teda poměrně drahý, ty žabotlamy. Akorát nesmíš zapomínat, že tady máme střídavinu. Jo, aha. Tak to je dobrý detail, dík, že jsi mi to připomněl, protože na to už bych zapomněl. My jsme se vlastně dohodli na střídavině, no pozor, tak to nám trošku komplikuje situaci. A trochu snižuje výběr. No, tak dobře, tak v tom případě přejdeme zase na nějaký ESO. Vzhledem k tomu, že u ES máme hodně nátěrů na výběr, tak to aspoň bude zajímavější. 362 a 363 stojí zhruba stejně, takže tady dáme 362. A k ní vybereme nějakou pěknou soupravičku. Udělal jsi to tam sedmičkový? Jo, sedmičkový perony tady jsou. I na Západě, i na Severu. Dobře, dobře, dobře. Tak, hodíme tam BDSko, zase máme nějakou změnu a přemýšlím, jsou tady BDTčka, ať máme nějakou změnu.
Oni mají i malinko větší kapacitu než Bčka. BDTčko má 88 a Bčko myslím 80. Protože Bčko má 10x8, zatímco u BDTčka tam ještě máte dvě čtyřky navíc. Přesně tak. Tak, z toho nám vznikne jako adle v celku pěkná souprava. Tak, ČD Unific, to je asi jasný a u těch BDTček tam taky nebude, předpokládám. Je tam ČD RES, jo, to jsou tyhle, ty nejsou vůbec hezký. Takže tam dáme ČD, dáme tam klasický. A Nybertový ještě dávat nebudem, protože jsme v roce 2001, to by bylo brzo. Každopádně krásně si tady můžeme vyhrát s tím SM, protože tady je těch variant opravdu poměrně hodně. A přemýšlím, no, na nějakou reklamní spořitelnu, jak ještě pořád brzo, co? No to ještě jo, i když některý ty reklamní nátěry byly celkem brzo, ale nevím teda přesně, který to byl. Ale jo, tak ji tam dáme, no tak to bude o nějaký rok dřív, však to je docela jedno. No a pojede každopádně z Martíněvsi a bude zastavovat klasicky všude, kde má, teď se to seklo, protože se předpokládám ukládá hra, Krátošice, i v tom Lutíně, protože jak už jsme řešili, mimochodem Vápený Podol vypadá to jako díra, ale o tom jsme se taky bavili, jezdí tam strašně moc lidí. No a je to samozřejmě jedno, i když ta zastaví v těch menších zastávkách, stejně ti cestující jedou kam chtějí, to znamená, že to na to nemá žádný vliv, že by jeli kratší trasu, jenom je to samozřejmě malinko zdrží. Tak, to by bylo všechno, takže si myslím, že to můžeme, to jsem přestavil na poštu doufám a ty jsem nechal, dobrá. Takže vypouštíme první dnešní nový vlak, ale tím zdaleka nekončíme. Honzo, ty zatím promysli, kam se budeme dále rozvíjet. A já ještě udělám to, na čem jsme se dohodli, a to znamená, že ještě posílíme ty osobáky s laminátkama, protože když se tady třeba náhodně podíváme, tak ta laminátka je úplně narvaná a krásně to vydělává. Teďka máme leden, takže když se podíváme na minulý rok, tak se schválně můžete podívat, že tady nemáme ani jeden vlak v červených číslech, což je samozřejmě přesně to, co chceme, a zrovna ty laminátky, tady ta má míň, já vám to asi budu muset přečíst, protože ono je to fakt strašně špatně vidět. ESO, co jezdí stejnou trasu jako laminátky, to má 3,5 milionu, tady ta má 2,5 a tady ty pagale mají 5,5, to znamená, to je fakt dohromady, já nevím, se dostaneme třeba na 20 milionů, což už si myslím, že je slušný. Tak, to znamená, že tady koupíme nová vozidla. Pokusíme se ten vlak udělat aspoň trošku jiný, ať nejsou všechny stejný. Laminátka to jo, to říkal Honza, že dáme všude laminátky. A plecháče si necháme třeba na nějakou další linku, ale aspoň tu soupravu postavíme maličko jinak. A možná bychom ji mohli udělat jako nějaký rychlík, co ty na to? Jako myslím jenom skladbou, to, že tam vynecháme nějakou zastávku, to na to nemá vliv. Tak jako jak chceš, no. Já to nechám na tobě. Tak to uděláme takhle, pak tam hodíme BDSko a nakonec dáme Ačko, takovou hezkou rychlíkovou soupravu. I když ještě vlastně, kolik jsem těch Bček dal? 4? Jo, tak to je přesně to, co jsem chtěl. Tak, podíváme se, jaký tady máme zbarvení laminátky, tovární nátěr. To je furt tak nějak stejný, ne, to jsem nechtěl. Přemýšlím, co a jak to vyřešit s tou laminátkou. Kterou tam dáme, co je tady ČSD tovární, jo, to je tady tenhle, tu už tam taky máme. No dobrý, no tak tam dáme to, tak tam dáme tady polomáčenou a hotovo. Ona je taková, jako není moc hezká, ale aspoň to bude zajímavější. Tak, tady samozřejmě ČD Unific, tady nemáme moc variant v téhle době. BDSko přijde taky ČD Unific a Ačko přijde Unific 1, Unific 2, jaký je v tom rozdíl? Jo, hnusná šedá střecha, fuj. Unific 2. Tak. A jezdí z Martíněvsi. A jak to uděláme? To je teda rychlík, takže zastávky bude projíždět. A jinak to je tak plus minus stejně. A končí až v Myslejovicích. Naklikáme to i cestou zpátky. Tak, doufám, že jsem na nic nezapomněl a že to má oběma směry stejně. A může vyrazit. Tak tím bychom měli tak asi to, co jsem teďka chtěl dělat, hotový. Ta laminátka vypadá tak jako laminátky v dnešní době, no už taková značně sešla. Ale na tuhle dobu si myslím, že je to úplně typická souprava. Laminátky pod ČD, klasika. Hezký soupravy zelený. Tak co, na co se vrhneme dál, Honzo? No, možná by to chtělo ještě trošku přepracovat tu městskou hromadnou dopravu v Ústí. Protože teďka, když tam máme další dvě zastávky,
tak to Ústí nad Labem západu bylo takový celkem odříznutý a vlastně celkem k ničemu. Takže bychom tam možná mohli dát ty trolejbusy, který jsme odstranili v těch Třanovicích. Co ty na to? Není problém, můžeš se na to vrhnout. Já jenom jsem tady ještě dával kousek dál od sebe autobusy v Zádezlech, ale to je jenom taková maličkost, takže to tady můžu udělat v malých oknech. A budeme tady dávat teda zase druhou třídu město 55. Taková ta klasická silnice na trolejbusy. Takže tady můžeme zatím zatrolejovat, protože tady u té železniční stanice, tady té hlavní, možná by to chtělo taky přejmenovat na Ústí nad Labem HLN. Není problém, přejmenuju. A ještě jsem se tě chtěl zeptat, hodíme tam i nějaký vlak zatím, když máme jenom jeden, aby tam nejezdil jeden za dlouhou dobu, který bude pendlovat jenom na ten západ? Mohli bychom, ne? Tak, mohli bychom. A počkej, jak to teda je s těma osobákama? Kolik jich tam dal? Dva? Zatím jenom ne, jeden. Jeden. Zatím jenom jeden. Že potom bys možná mohl přidat ještě jeden a udělat to třeba tak, že ten osobák to tady otočí ze západu na hlavní jednou a potom až pojede zase zpátky. To jo, to je docela dobrý nápad. Každopádně potom ještě, kdybys měl chvilku, tak bys to mohl naházet do skupin ty vlaky, ať potom víme, co je to zač v tom seznamu vlaků. Jo, to není problém, tak ty se věnuj trolejbusům a já to zkusím nějak vymyslet. Tady teda uděláme nějaký zastávky. Tak, tady na západě, potom, no, tady máme zastávku kino, akorát nevím, kde by se tady ty trolejbusy otáčely. Je to celkem takový uzavřený, no, my jsme tady museli bourat nějakou kašnu, to asi není úplně ideální, ale asi nám nezbyde nic jiného udělat, než tady, ale, takže mi to nejde tady stavit, aha. Já tady mám špatný tlačítko seškrtlý, takže to uděláme takhle, takhle, takhle. Tudy budou jezdit tady na kino a potom se budou vracet tudy a tady uvidíme, podíváme se, jak moc nás mají rádi v Ústí. Velmi dobré, tak teď se to asi trošku zhorší, ale budeme tady mít naši cestu. A potom budou jezdit třeba tudy, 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 tudy. A zase tady naházíme nějaký zastávky, to jsme možná zase mohli, jo. Jsme tady zbořili kašnu a pořád máme velmi dobré, takže myslím, že je to úplně v pohodě. Tak, tady máme stadion, potom pojede přes obchod, kino a tady je nábřeží. No, možná tady uděláme jednu zastávku tu. A potom jednu zastávku tady. A to bude jedna takhle okružní linka. A potom druhá by mohla jezdit tady z hlavního na sever. Tady k fotbalovému stadionu. Každopádně se nám tady ta jedna zastávka přejmenovala na Ústí nad Labem západ. Což už tady jednou máme, takže to musíme přejmenovat na něco jiného. Takže to bude Ústí nad Labem kašna, protože jsou tady dvě hned vedle sebe. Tak no, možná spíš kašny, že? Když jsou tady dvě. Já přemýšlím, kde to je, já koukám a ještě jsem nenašel, tady vidím jedno, jo, naproti sobě, už to vidím. Jasný, kašny. Jinak ten osobák, teda už jsou tam dva a mělo by to fungovat tak, že otočí vždycky dvakrát ten západ a pak až jede tu celou trasu. Aha, já jenom, když se tady dívám, tak jsem tady zapomněl na jeden vjezd. Tak už tam je. Ono zatím, směrem na sever. Zatím na tom západě těch lidí asi za stolik nebude, uvidíme. No teď tam ještě nebudou žádný, když tam nic nejezdí. Jo, to je pravda, no. Už tady jdeme dát nějaký první... Jo, aha. To je silniční depo, akorát tady nemáme dráty v depu, takže je tam budeme muset přidat. Já jsem si říkal, proč tady nejsou ty trolejbusy, respektive ten jeden. Tak, no a říkali jsme, že to teda bude jezdit. Stadion. Obchod. Kino. Kašny. Garáž. Západ. Tak. Můžeme ho pustit a ještě bychom mohli udělat jeden, který bude jezdit naopak. Takže tady garáž, kašny, kino, obchod, stadion. Tak, paráda. Můžeme ho pustit. No a teďka se ještě podíváme na tu druhou linku,
která nám bude jezdit tady z hlavního, kde už jsem si to elektrifikoval. Takže ještě tady tenhle kousíček. Takže ty budou jezdit tady přes nábřeží. Potom, jak to tady vymyslíme? Stadion. Že bychom to protáhli takhle. Potom budou jezdit přes stadion sem. Tady už to vlastně elektrifikovaný máme. Takže tak. A tady budou mít zastávku a budou objíždět ten stadion. Tak. Takhle. Paráda, ještě tady to poslední políčko a jinak už by to mělo být všechno správně, doufám. No a ještě je možnost, že nám to může jezdit zpátky tady právě přes obchodky, no a kašny. Jedním směrem to pojede tudy a druhým takhle přes obchod a tady, jak jsem říkal. Takže pošleme tady autobusy do depa. A opět tam dáme nějaký trolejbusy. Já myslím, že ti ústečáci nás teďka budou úplně zbožňovat. No, doufám, že jo. No a nebo to uděláme stejně jak u té předchozí linky, že jedna linka bude jezdit jedním směrem tam a druhým zpátky. A druhá bude jezdit naopak. To možná bude nejlepší. Co ty na to? Jo, klidně. Nebráním se tomu a jsem zvědavý, jak to bude fungovat. Já se na to teďka koukám, že už se to město rozrůstá co 25 dní, což je poměrně slušný. To už tam bylo s těma autobusama, no. A jsem docela zvědavý. Konec hospodářského úpadku, no to je krása. Potom, co jsme minule měli hospodářský úpadek, tak dneska se nám už nádherně daří, takže dneska je to paráda. I když se podíváš, tak vlastně na to, kolik jsme toho postavili a koupili 3 nový vlaky, tak máme peněz zhruba pořád stejně jako na začátku dílu. Mm-hmm. No a když se podíváš na graf provozního zisku. No, graf provozního zisku, no. Tak zjistíš, že je to poměrně zřejmý. Jo, tady máme zub dolů, který znázorňuje ten minulý díl. A potom tady hezký růst, což je ten dnešní díl. Tak já se ještě tady dívám na silniční vozidla, který by možná taky chtělo zařadit zase do skupin a máme už tady nějaký zastaralý autobusy. Což by asi chtělo taky napravit. Jo, tady v Binovci jsme odstavili jeden autobus, protože to tam stíhal jenom jeden. Tak bylo zbytečné, aby jezdili dva. A tady ty nezařazený, nevím, který jsou který, takže tady dáme nejdřív Ústí nad Labem trolejbusy, protože ty jindy nemáme, takže tak Ústí nad Labem. Takže teď nevím, kam mi to skočilo tady. Takže tam hodíme trolejbusy. A tím, že zatím jezdí takhle jenom, nebo respektive každý ten trolejbus má jinou trasu, tak mu nemusíme nastavovat zatím ten jízdní řád. A potom, co je tohle za autobusy? Jo, to jsou ty Třanovice. Doufám, že všechny tři. Podle čísel by to tak dávalo smysl. Takže zase tady uděláme skupinu Třanovice. A hodíme tam ty tři autobusy. Teda. No, zatím pořád do toho Ústí západu a severu těch lidí moc nejezdí. Ale věřím, že se to zlepší a hlavně ty vlaky vydělávají dost, takže i když tam na tom kousku, a myslím si, že v mínusu ani nejsou, protože když dojel na ten západ, tak vydělal 156 tisíc, což se určitě ten kousek zaplatí bez problému. To by mělo stačit. A počkej, ty jsi tady přidával, jo, to jsou ještě Myslejovice. Jo, ty jsi tam dal RTOčka, jo? Jo, já jsem ho tam dal omylem a když už jsem tam dal jedno, no tak jsem tam pak musel dát druhý, že jo? Jo, krát by to chtěl zase nastavit ten jízdní řád, no. OK. Takže tam jezdí za sebou. Tak, jestli si vzpomenu, jak se to dělalo, tak to klidně udělám. Se na to zkus podívat, no. A jo, jízdní řád. A jo, a tam jsme jenom vždycky potvrdili to, co tam je. Jo, u těch dob na nákládku a vykládku, tak to můžeš třeba upravit, aby byly všude stejný, nebo na těch důležitých zastávkách, aby to bylo trošku víc. Ale no, tak tady je to taková díra, že tady moc důležitý zastávky nejsou. Tak to teda ještě dodělám. Tak akorát když jsem to udělal u jednoho, tak teď by to chtělo dát tomu druhému příkazy podle něj, že?
Schválně si víš, jak se to dělá. Podržím kontrol. Mělo by to tak být, no. Podíváme se. Jo, je to tak. Tak, v tom případě toho druhého ještě na chvilku zastavím. No a já myslím, že to asi pro dnešní díl bude všechno, nebo děláš ještě něco? Já teď já nevím. Já taky myslím, že by to pro dnešní díl mohlo stačit. Do příštího dílu zase musíme vymyslet, kam se budeme rozšiřovat. Možná bychom už mohli začít s nějakým tím průmyslem, co ty na to? Jo, jsem pro, teďka to vypadá, že jako osobní linky máme relativně v pohodě, když tak ještě do příště na to mrknem, kde by se dali vlaky přidat, protože když se třeba náhodně někam, Honzo, podíváš do nějaké stanice modelové, tak zjistíš, že všude je těch cestujících strašně moc. To znamená, že rozhodně jako pro osobní vlaky tady prostor je, takže ty pokud ještě trochu posílíme, ať nás hodně slušně živí, tak pak bychom se mohli zase podívat na náklady. To bude ale až příště, pro dnešek vám děkujeme, no a čau čau. Ahoj.